Opravdu se Agnes do dom chystala, všecko do kufra už poskladala. Oplatky a dárky ty navrch dám, až potom mě hledám a nevrtám. Svými povídkami a humorem sobě vlastním opět potěšila paní Jana Šlosárková své posluchače. Další pohodový večer se tentokrát uskutečnil nejen na téma těch nejmenších. Pohodový večer je na téma jako děti, dovolených, samozřejmě houbaření. Autorka tak přečetla básně skrze celou svou tvorbu. Posluchači se však mohli těšit na doprovodný program, který si vždy spisovatelka připravuje sama. Návštěvníky potěšil folklorní soubor Májíček ze Šilheřovic. Posluchači se mohou přesvědčit, jak to nářečí přešlo i na tu úplně nejmladší generaci. A mám pozvané 4 holčičky z Řesiny, které jsem tam viděla u příležitosti Dne matek a byly moc šikovné. Nechyběla samozřejmě cymbálovka a také zajímavý host. Jako výjimečného hosta tu mám Krištofa Kosku z Dolního Benešova. Ten se v soutěži na lesní roh umístil na 2. místě. Tento pohodový večer s Janou Šlosárkovou byl na delší dobu poslední, ale nemusíte se obávat. Ten 10. jubilejní vás čeká 17. prosince a máte se opět na co těšit. Z Hlučína Simona Janíková.